tam žáků. Tak tě zapiju. Hej, ty jsi mi to tady úplně zakůzetěl. Dívej. Pojď a pí, to je dobrý. Neboj, stoupni na ten šutrák. Co nejdřív stoupni na ten šutr. Já se strašně bojím. Pohodě, na ten šutr, ten je pevnej. Dobrý, tak. A teď? Teď jednou nohu na kládu, potom na ten molitan. Ten tě udrží, ty jsi lehučka. Nepíchej do něho, dej si tu tyčku do vody a stoupni na ten molitan, šup. Jednu nohu na kládu. Bobino, já se fakt bojím. Opine, spadni tam a pojď. Prostě když tam spadneš, tak jenom do té vody udělej krok a zůstaň stát ve vodě, než tam vyrochníš celá, pojď. Pohodě, broučku, tak. Tak, hezky, pojď, druhou. Já mám křikátky nožičky. Tak, hezky. A teďka šuter, druhý šuter. A už jsme tady. Jdeš do vody. Pojď. Pojď, to už dáš. Hezky se zapři tyčkou. Já potřebuji ruku. Pojď, já už jsem tady. Já ti stáhnu se. Pojď. No, vidíš to, tak to ta holčička zvládla. Chce jít potok, že? To je šikulka. To je šikulka. To je mi ale šikulka. Tady v Praze nudíme, no.